ich das Hallo, mich da. Wie war das? Mach ich das Hallo, mach ich das Hallo. Prokaci się, nohy, prokaci się, výborně. Drž ho pod sebou, stabilizuj tu pozici. Nohy dozadu, nohy dozadu, nohy dozadu. Nohy dozadu, nohy dozadu. Tak, a stabilizuj tu pozici, vylez na něj. Vylez na něj. Tak, a stabilizuj to. Drž to, drž to, drž to. Chvilku to drž. Stop, stop, stop. Výborně. Přehoď ho. Za sebe hodíme, za sebe. Hodíme ho za sebe. Umíš ho. Odeber ho tou rukou. Odeber ho tou rukou a odhoď ho za sebe. Krásně ho odhodíš za sebe. Vylejzej, vylejzej. Narodil se. Postav se na nohy. Postav se na nohy. A pouští si vozem, pouští si vozem. Pouští si vozem. A ty, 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 ty. To je ono, ještě. Pojď, pojď. Narovnej se nahoru, mrdni si voze. Pomčí si jim, ať ti neuspí, pomčí si jim. Pomčí si jim. Točíme se,